Včerejší seance na akciové trhy ani tentokrát větší změny nepřinesla a americký index S&P 500 tak i nadále zůstává mírně nad hranicí 2900 dolarů a pod silnou rezistencí nad úrovní loňského historického maxima. Nálada na trzích zůstává stabilizovaná a úroveň rizikových přirážek nízká. Pomáhá k tomu hlavně absence významnějších rizik a zatím docela úspěšná výsledková sezóna, která tlumí obavy z dalšího zpomalování americké ekonomiky. Stabilní je situace také na devizovém trhu, kde si dolar včera podržel zisky, které od začátku tohoto týdne nabral. Vůči euru se tak nachází na úrovni 1 dolaru a 11 centů a je nejsilnější od poloviny roku 2017. Dnešek přinese ze zajímavých dat hlavně americké výsledky HDP za první čtvrtletí. Za pozornost ale bude stát i pokračující výsledková sezóna, která nabídne například výsledky těžařské společnosti ExxonMobil.